Dobrý den, nacházíme se na finále Plzeň, kde je v předpremiéře uveden váš dokument Karel. Mohla bys toho trošičku přiblížit? Tak film Karel je o Karlu Gottovi. Je to vlastně poslední rok jeho života, takže ten film ale není smutný, nebojte se. Ten film je, bych řekla, z větší části jako veselý, pozitivní, radostný, protože Karel takovej byl. Prostě Karel by byl strašně smutný, kdyby ten film nebyl i vtipnej, protože on byl strašně vtipnej. Ale bohužel prostě ke konci filmu se to zlomí do konce života, ale je to vlastně o celém jeho životě. Já bych řekla, že to je vlastně nejenom ten současný rok, kde zažíváme s ním, on je otcem čtyř dcer a mužem své ženy Ivany, ale zároveň se s ním vracím do důležitých chvil jeho života, do jeho nádherného, naplněného muzikantského života. Takže ten film má několik takových linek. Muzikantskou, vztahovou a pak je tam to odcházení ze života. No. A vy jste s Karlem Gottem a vlastně jeho rodinou strávila celý rok. Jak fungovala spolupráce, jak jste se vlastně semkli, nebo aby nebyl vlastně Karel nervózní, že ho natáčíte? Tak já měla výhodu, že jsem s Karlem natáčela už před 12 lety film Fenomén Gott, takže my jsme se znali. A byla pro mě taky velká výhoda, že si mě Karel s Ivankou sami oslovili a v tu ráno máte takovou jako větší sílu být odvážnej a nebát se jít do věcí a do situací. Ale já myslím, že ta jeho povaha, taková ta touha druhému vyhovět a spolu vytvářet, že on se stal takým spolurežisérem toho filmu, tak to bylo pro mě moc důležitý, že mu o ten film strašně šlo a doporučoval mi věci, které by tam chtěl mít. Hrozně zdůrazňoval třeba jeho linku v Německu, jeho kariéru německou, která pro něho byla takovým druhým domovem. Radil mi různé hudební věci, které by tam neměly chybět, takže opravdu já jsem chtěla připomenout lidem, jaký on byl opravdu velký muzikant, protože plno lidí si třeba vzpomíná na 80. a 90. léta, ale ty jeho dřívější léta byla tak bohatá. Takže v tomhletom to byla velká radost, že on přinášel situace, přinášel nápady, volali mi s Ivankou, co bych mohla natočit a to taky jako není tak obvyklý. Vlastně vy ve filmu používáte nejenom záběry z toho posledního roku života, ale i nějaké archivní záběry? Ano, jistě, tak to je jako bezpodmínečná část filmu. Já myslím, že to je až čtvrtina filmu. Ale ty archivy, já jsem se snažila opravdu jít po těch jako nejsilnějších muzikantských chvílích, ale zároveň i po těch méně známých. Je možné, že někteří fanoušci budou znát všechno, ale pro mě tam je třeba plno věcí z Německa, které jsem vůbec neznala, které jsou pro mě úplně fascinující muzikantsky. Ale řekla bych, že taková jako opravdu čtvrtina jsou archivy a ten zbytek, ta současnost, ten současný Karel Gott. A Karel Gott se narodil v Plzni, nacházíme se v Plzni, podívali jste se s dokumentem i do Plzně? Tak my jsme se podívali nedaleko Plzně. Karel tady, ne. My jsme tady točili koncert v Plzni. V lednu roku 19 to byl jeden z mála jeho posledních koncertů, které měl. Byl tady hrozně šťastný, říkal prostě moji plzeňáci mi rozumějí a oni ho vítali a křičeli, smáli se. A my jsme potom o několik měsíců později, už to bylo to léto poslední, tak jsme sem přijeli nedaleko Plzně do újezda u Svatého kříže, kam on jezdil za svojí babičkou na prázdniny jako malý kluk a tam to strašně miloval. A tam jsme natočili jednu z takových nejsilnějších momentů toho filmu. Karel tam maluje a vlastně tam sedí na tom dvorku, tam vedle kejhají husy a z dálky jsou slyšet děti, jak křičejí ve vesnici. Takže to je taková vzpomínka na to jeho dětství, který on strašně miloval. A on tady v tom kraji začal malovat. A to byla vlastně jeho druhá profese. A rok natáčení plus archivní záběry, první střih, jestli se nepletu, měl mít 7 hodin dokumentu, podle jakého klíče jste vlastně potom vyhazovali ty záběry, aby to mělo nějakou snesitelnou délku do kina? Tak jediným klíčem je nějaký srdce,
rytmus dramaturgie toho díla. Tam vlastně nejsou žádný na to tabulky, jak to vlastně udělat. Tam to je jedině dle citu, jak moc navážit humor dohromady se smutnýma místama, nebo jak se moc zabývat třeba právě poslední fází jeho života, jaké momenty z toho života použijí, jaké už jsou příliš třeba provařené, jaké jsou důležité. Vlastně proto jsme to ten film stříhali dlouho a musím říct, že to je velká práce Ivanky Gotové, která nám dala velkou svobodu a za to jsem jí vděčná, protože to si myslím, že je pro film naprosto zásadní, aby tvůrci na to měli čas, aby jim do toho nikdo nemluvil, aby mohli tvořit dle svého nejlepšího svědomí a vědomí. A to bych si strašně přála, aby všichni měli tu svobodu, ten klid. A to my jsme od ní dostali. A ona tady dneska na festivalu nemůže být, to mě mrzí, ale je toho velmi důležitou součástí, vlastně hlavní součástí. A když máte vlastně, vlastně měli tolik materiálu, plánujete třeba nějakou rozšířenou verzi na DVD nebo Blu-ray? Později? No to bych řekla, to už je otázka na Ivanku Gotovou jako producentku filmu, ale máme v plánu sestříhat scény, které nejsou použité, je jich hodně, minimálně 20. A ty bychom rádi pak použili někde, nevíme zatím jak. A film by měl jít do kin 15. října, což je takové speciální datum. Mohla byste říct, proč vlastně uvádíte film v říjnu? No, ono bylo speciální datum 1. října, které je vlastně za pár dní. Protože to je rok od chvíle, kdy Karel zemřel. To měla být slavnostní premiéra, ale bohužel kvůli onemocnění se to muselo posouvat. A naše slavnostní premiéra tím pádem 14. října a 15. října to jde do kin. Takže vlastně ten 15. říjen reaguje na to Karlovo výročí. A Karel Gott vlastně ještě při natáčení řekl, náš film nesmí být nuda, takže se diváci v kině nudit nebudou. Je krásný právě, že řekl to slovo náš, protože on to není jako můj film, to je náš film, protože on opravdu Karel, a to je něco, co bych přála všem filmařům a dokumentaristům, že nemusíte ty lidi k ničemu přemlouvat, k ničemu nutit, že se nebojí, jak to dopadne, ale že tomu fandějí a že jsou strašně šťastní, že to vzniká. A to, že to nesmí být nuda, to je jako jeho život. Jeho život byl dobrodružný, jeho život prostě nebyl nuda. A já, kdybych udělala jenom trochu nudný film, tak bych musela někam se jít schovat a byla bych strašně smutná, takže já věřím, že to nuda není. A kdybyste měla v krátkosti diváky nějak pozvat do kin na Karla? No tak já jsem už dneska slyšela, že ten sál tady na finále Plzeň, že je vyprodaný a okamžitě jsem myslela na Karla, jak by i v té době, kdy lidi jsou nemocní a bojí se, tak jak by byl šťastný. My jsme byli jedni z mnoha, když jsme přemýšleli, jestli to máme odsunout, tu premiéru, a vlastně jsme si řekli ne, protože v dnešní době se tolik věcí odsouvá a tolik je smutných věcí, lidi jsou nemocní, bojí se, kultura je taková, se začíná stávat nejistou, tak jsme si říkali, že právě proto chceme, aby ten film před Vánocema byl v kinech, aby to lidem dělalo radost, aby se nebáli jít do kina, protože se říká, že v kině to není nebezpečný, když se lidi budou zodpovědně chovat. Takže já bych je pozvala na náš film, který není smutný, který je o krásném člověku, který tady byl 60 let lékem pro spoustu lidí po několika evropských městech. Tak moc děkujeme za rozhovor a diváci na Karla chodí do kina. Budu moc šťastná už kvůli Karlovi a už kvůli ním, protože opravdu by je mohl inspirovat k takovému nenudnému, tvořivému životu. Tak moc děkujeme. Já taky děkuji moc krát za rozhovor.